Slezáková a Michal Kadleček. A snad uvidíme i rychle pozadí po taneční sestavě, nebo už to radši ani nebudeme riskovat a půjdeme rovnou na finále. Asi radši půjdeme rovnou na finále, protože začíná akrobatická sestava. To velké finále velkého finále. A jsou to Michal Kadleček a Hana Slezáková. Teď už uvidíme i vysokou akrobaci. Dvojité salto na úvod. Neúplně čisté, ale bylo tam. Tam bylo malé zaváhání, které nakonec Michal teda vyřešil, ale bude to stát nějaký bodík. Salto do pasu a ještě taková mini skládačka. Salto na ramena. Jeden ze zvláštních prvků, kdy partnerka končí hlavou dolů, specialita akrobatického rock'n'rollu. Ano, jsou to prvky, který se nazývá Ital. A v podstatě je tam několik možných zakončení. Michal s Hankou předvádí teda to s otočením partnera. A ještě jedna zvláštnost by měla přijít. Ano, takzvaná šála. Ano, to jsou rotační prvky, které jsou povinné i v kvalifikační části. Je jich několik. Tohle to byla hladká šála a závěrečná póza. Já bych možná doplnil, že Michal nastupoval s výchozí známkou 7,5 bodu, která se v podstatě skládá ze součtu jednotlivých bodových hodnot jednotlivých akrobatických prvků. A kromě toho nastupoval z 5. místa po prvních 2 částech soutěže. To je také podstatný údaj. A teď tu máme další pár.